Jmenuji se Kristýna Doležalová-Pustková a jsem jednatelkou a majitelkou společnosti Happiness to You. A vzdělávání se věnujeme už téměř 20 let. Společnost Happiness se věnuje školení nebo vzdělávání, které je zaměřené na osobní rozvoj vašich zaměstnanců. Já se na vás budu těšit na mém školení, které se jmenuje Vědomé žití. Společně se podíváme na témata, jako je například komunikace. Podíváme se na mužsko-ženský princip, to znamená, jak funguje komunikace mezi mužem a ženou. A možná, jak někdy to bývá zábavné. Součástí školení je taky velmi důležitá komunikace sama se sebou. Otevřeme například téma, kdy někdy můžeme mít pocit takového až boje mezi tím, co se nám odehrává v hlavě a tím, co se nám odehrává v srdci. Takže komunikace mezi hlavou a srdcem a naše vnímání tohoto. Budeme se také bavit o tom, jak je důležitá v rámci vědomého žití jakási disciplína, to, jak nám k tomu mohou pomáhat určité rituály v našich životech. Pokud vnímáte, že je osobní rozvoj důležitý pro spokojený život, a pak neváhejte a ozvěte se nám. Všechny informace naleznete na www.happiness.cz. Je to jednoduché. Happiness, jako štěstí anglicky jen s jedním S.